českém znění. Marcela Kyselová, Renata Doleželová, Jiří Prágr, Tomáš Juřička, Jan Pohan, Jiří Kodeš, Ladislav Cigánek. Překlad Monika Ostrčilová. Dialogy Soňa Bubníková. Zvuk Jan Neskusil, AK Studio. Režie Petr Tichý. České znění vyrobilo studio Auvit. Vážení diváci, je už dosť neskoro, to znamená, že sa končí aj naše vysielanie. Takže ďakujeme vám za pozornosť a prajeme vám pokojnú noc.